Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Když dorazila teď poslední aktualizace, taková ta menší, která nemění hlavní číslo verze, a bavíme se tedy o verzi 279.275, tak jsem si myslel, že je to takový ten opravný update, kde je spousta chyb odstraněna, díry v mapě zaceleny, ale není to úplně tak. Podíval jsem se pořádně do toho seznamu změn a jsou tam i změny, které mění herní mechaniku a někdy dokonce bych řekl poměrně výrazně. Takové ty pozitivní jsou například, že byly upraveny letci a nyní, když budou dva letci zápasit, tak nebudou kolem sebe kroužit a neustále stoupat do nebes, ale bude to upraveno, pravděpodobně se otočí třeba na druhou stranu nebo poletí chvilku rovně a pak se teprve začnou otáčet. Uvidíme, jak se to projeví během hry. Jsou tam potom také změny jiného charakteru, například to je tady. No. Například u Pachyrinosaura, tak tam se zmenšilo to brnění na hlavě, takže když ho budete se snažit omráčit střelbou do hlavy, tak by to mělo být jednodušší. Také se změnilo u kovového brnění to, jakým způsobem se zvyšuje kvalita v dropech, takže o 7% to bylo sníženo. Kromě toho nově můžete dát i na ledničku pin. Přesně, můžete to nastavit. Au. V mém případě to je zcela zbytečné, protože hraju single player, ale pokud hrajete na servech, tak se vám to může určitě hodit. A některé změny se týkají zase pro změnu zde chybějících ichthyosaurů. A ta změna byla docela velká. Uvidíme, jestli tady odsud dokážu odplout a vypadá to, že ne. Tak se alespoň v tuhle chvíli podívám. A mám tady movement speed je 115%. Co to znamená? Znamená to, že rychlost ichthyosaura a plesiosaura byla snížena přibližně o 35%. Já se domnívám, že nikoli ta base speed, ale právě ty přírůstky, které za každý level do rychlosti získáte. Takže já si myslím, že jsem měl u tohoto ichthyosaura rychlost 120% a nyní mám 115%, takže bude pomalejší. Nebude tak drasticky rychlý. Ono někdy, pokud jste měli 140% rychlost u ichthyosaura, no tak bylo někdy obtížné ho i ovládat, protože během chvilky se ve vodě přesunul o velký kus. Pak je tam ještě změna, která se týká právě tady těchto struktur skleníkových dílů a v případě těchto dílů byla teda zvýšena jejich odolnost. Ale ta odolnost platí pouze v případě, že postavíte ten skleník znovu. Takže já tady mám ještě standardní hodnoty 100 ze 100, jak si můžete všimnout. V případě všech částí zdá se, že je to stejné. Takže pokud používáte právě skleník, tak může se vám to hodit v nějakých exponovanějších oblastech ho postavit znovu. Změny, které považuji opravdu za velice důležité a které stojí za zmínku, jsou celkem tři. Jedna z nich se týká Argentavisu. Ano, těchto nově
vymodelovaných letců. Nedávno dostali TLC 2 update a už máme tady další změnu. Když se podíváme do jeho inventáře, tak uvidíte změnu ve zdraví, protože zdraví Argentavise bylo o 20% sníženo. Já si myslím opět, není to tam explicitně zmíněno, že se to týká nikoli toho základního zdraví, ale těch přírůstků, které máte za každou úroveň, kterou do zdraví investujete. A díky tomu jsem tady měl něco kolem 6200, mám ten pocit, zdraví, a nyní už je to jenom 5860. Takže je to nepříjemné. Argentavis jako bojový stroj je o něco méně využitelný, ale i tak si myslím, že stále je na tom docela dobře. Změna u Argentavise se nemusí dotknout každého, ale co se dotkne každého, je to, že byly změněny váhy jednotlivých dílů oblečení. A to poměrně razantně. Doposud totiž platilo, že v podstatě každá část až na kožešinový a protiteroristický oblek tak vážila stejně. Vážila 0,5 a každý ten díl v podstatě, ať už se jednalo o látkové oblečení nebo se jednalo o kožené, popřípadě gilí nebo dokonce kovové brnění, tak všechno to vážilo stejně a mohli jste u sebe nosit několik plných zbrojí a nic vám to nespůsobovalo za žádný problém. Tak teď se připravte na to, že nastane změna a budete muset myslet na to, kolik vlastně toho oblečení unesete, protože to konečně dostalo tedy logiku. Přiznejme si, že aby látka vážila stejně jako kov, to nedává smysl a to nové nastavení teda reflektuje v podstatě reálné možnosti. A když se tady podíváme, tak samozřejmě nejméně váží látkové oblečení. Když se podíváte tady na rukavice, tak máte 0,25, 0,25, 1, 1, 0,5. Takže tyhle hodnoty byly také upraveny a někde to bylo směrem dolů a někde směrem nahoru. Dá se říct, že kompletní látkové oblečení váží teď celkem 3. To asi i začínající hráč hravě unese. Co se týče oblečení koženého, tak tady jsou ty změny, vidíte, 1, 4, 4, půl a v tomto případě zase 1. A celkem to tedy váží 10,5, neboli více než trojnásobek toho látkového. Když se podíváme dál, já u sebe tedy nemám, v případě pouštního oblečení, pokud hrajete na Scorchers, tak tam ta celková váha je 16, v případě gilí to šlo taky nahoru a to váží ještě něco víc než to pouštní. Tady vidíte třeba ta obličejová maska je 4 a ta hlavní část halena je 8, stejně tak jako kalhoty 8 a tak dále. Dohromady celkem 24. V té řadě podle váhy potom následuje kovové brnění, zase helma 4 a tady už je to 10, 10, 4 a 2. Dohromady celkem plná zbroj je 30 a to, co nemám u sebe, je ještě kožešinové a v tom případě nastala změna, tedy pozitivní, celkově to váží méně a to celkem 34. A konečně úplně nejtěžší je právě protiteroristické Riot Armor a to je 42. Takže musíte
Teď myslet na to, jaké oblečení sebou vezmete, jaké unesete, jaké máte zbraně a všechno to zvážit a rozhodnout se, co bude pro vás nejlepší. A konečně ta třetí změna, která nastala, se týká struktury zařízení, které jsem doposud ani nevyrobil. A to ze zcela logických, rozumných důvodů. Týká se to Trezoru a ten nově místo 150 pozic má 350 pozic, což výrazně zvyšuje jeho kapacitu. A proč jsem ho nepoužíval? Nepoužíval jsem ho, protože se mi to moc nevyplatilo. Já jsem s pomocí velice levných velkých skříní, když jsem je dal zvlášť tedy velice blízko sebe, dokázal na podobně velkém obsazeném prostoru získat podobné množství, o něco menší, ale ne zase o tolik, množství pozic. Ovšem za zcela jiných nákladů, protože Trezor je strašně, strašně nákladný. Na výrobu jednoho trezoru potřebujete 500 kovových ingotů, potřebujete 100 cementing paste, tedy té pasty, potřebujete také 70 oleje a 90 polymerů. Když si to spočtete, pokud byste chtěli těch trezorů vyrábět víc, tak to bude docela dost. A já si myslím, že bych už pro trezor, který je takto dimenzovaný, má tedy 350 pozic, už nějaké to využití měl, že by to možná stálo za to. Nechal jsem tady dovypálit zbytek nespracovaného surového železa a mám v úmyslu vyrazit na další výpravu, kde tedy získám všeho dost, co mi schází. Dá se říct, že kdybych chtěl vyrobit 10 trezorů, nemusím je všechny hned umístit, ale kdybych chtěl vyrobit jich 10, tak budu potřebovat nějakých 5000 metalových ingotů a to rozhodně v tuhle chvíli nemám a samozřejmě je lepší, když mám i něco v zásobě. Takže budu muset vyrazit na kov. Potom velice důležitá surovina je ten polymer. Jak jsem říkal, na jeden trezor je potřeba 90 kusů polymeru. A tolik zásob taky nemám a vyrábí se právě z obsidiánu. A na těch 10 trezorů bych potřeboval získat alespoň 1800 obsidiánu, což tady taky nemám. Takže se dostávám k tomu, že budu v podstatě již zásoben dostatkem oleje, protože toho mám docela dost a není zas tak velký problém za pomoci mého basilosaura získat další. A zásob cementing paste nebo náhrady achatina paste, tak těch mám opravdu dost. Podívejte, tady je několik skříní, které jsou zcela zaplněné, takže pastu už získávat nepotřebuju. Takže co to znamená? Znamená to, že budu muset vyrazit na výpravu za kovem a obsidiánem. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k hoře plný kovu tam na sever. Ano, a přesně tam mířím s tímto leteckým konvojem. Mířím na sever, na White Sky Peak, kde za pomoci ankylosaura, kterého samozřejmě mám sebou, budu rubat suroviny a za pomoci kveclů a argentavisů, všech, které mám a které jsem vzal sebou, doufám, že na jednu výpravu tam dokážu pobrat všechno, co budu potřebovat na výrobu 10 trezorů. Výhoda je, že nově argentavisové umí snížit váhu toho kovu a obsidiánu ve svém inventáři na polovinu. Určitě se mi to bude hodit. A nějaký kov samozřejmě nechám v
ankylosaurovi samotném, v něm to váží 1/4. No a zbytek prostě rozdělím mezi kvecly a pokud budou schopni ještě něco nést argentavisové, tak i mezi ně. Úspěšně jsem dorazil na White Sky Peak, na svoji základnu, a vyrovnal jsem všechny kvecly a argentavise tak, aby se tady vešly a měl jsem operační prostor, protože já budu létat tady kolem této hory pouze s jedním kveclem a s ankylosaurem a budu se vracet sem na základnu, abych vyložil ten náklad a postupně ho rovnoměrně rozprostřel mezi jednotlivá nosná zvířata. Vracím se s prvním nákladem a pravděpodobně to udělám ještě trošku jinak, protože abych maximalizoval tu kapacitu, tak bych mohl i přímo na místě vypálit nějaký ten kov. A tady jsem tedy ankylosaura umístil trošku nevhodně, protože mám tady celou baterii těchto malých Refining Forge a jsou i naplněny Spar Powderem, takže mohl bych postupně zažehnout ten oheň a umožnit maximalizovat přepravní kapacitu, protože nejenom kov, ale i kovové ingoty v Argentavisovi váží polovinu, takže v podstatě tím můžu zdvojnásobit, kolik kovů dokáže odnést zpátky na základnu. Po 6 herních dnech těžby, což tedy znamená po 6 hodinách létání a rubání s ankylosaurem, odnášení zpátky, třídění, dávání do pecí, přendávání do kveclů a argentavisů, jsem připraven k odletu na základnu. Mám už dost jak obsidiánu, tak i dost železa. Popravdě řečeno, hlavně byl problém s obsidiánem, musel jsem si zalétnout také až na Frozen Tooth, abych doplnil dostatek tohoto nerostu. A co se týče železa, no tak toho je tady všude kolem velice mnoho. Když jsem doletěl tady na sousední Frozen Fang, tak tam na jeho vrcholu byla opravdu mohutná naleziště, takže toho mám dost. V podstatě některé tady i nechám, protože to prostě už nepoberu. A tady se mi vypalují poslední zbytky, nechám to dohořet a někdy příště se tady pro kov vrátím. Takže teď už mě čeká cesta zpátky, cesta, která bude velice dlouhá, protože mám všechna zvířata dost zatížená, takže poletíme velmi, velmi pomalu. Ze severu jsem se navrátil, kovové ingoty jsem vypálil, polymer jsem vyrobil a všechny suroviny si do fabrikátoru připravil. Takže můžete se podívat, mám tady celkem 900 kusů polymeru, 5000 kovových ingotů, je tady 700 kusů oleje a toto by mělo být 1000 jednotek achatina paste. A to by mělo stačit na výrobu celkem 10 trezorů. Ale trezor jsem zatím ještě neobjevil, takže to budu muset napravit. Volt, jak vidíte, tak je na to potřeba 30 engram points, 30 engramových bodů a samozřejmě ještě prerekvizity, takže to bude celkem 45, protože od posledního
Resetu postavy jsem ještě neobjevil ani storage box, natož large storage box. Tak, dobře, mám, co jsem chtěl. Mělo by to být dostupné na záložce crafting, structures, metal, storage, přesně tak. A mám tady engram vault. Když zapnu fabrikátor, tak by se měl zpřístupnit a mělo by to stačit přesně na 10 trezorů. Zamáčknu slzu a dám se do výroby. Zamáčknu slzu na základě toho, kolik surovin, kolik materiálu na to padne, ale doufám, že to bude stát za to. A dílo už je dokonáno. Podívejte, mám tady přesně 10 trezorů a můžu tedy vypnout fabrikátor. A já už jsem trochu přemýšlel, kam bych první z nich mohl umístit. Pro jistotu si vezmu jich celkem 5. A to místo je právě tady. Je to místo, kde mám celkem 8 skříní, když se podíváte, kam dávám suroviny, ze kterých vyrábím zpravidla kamenné díly, protože stavím z kamene převážně a ono taky v single playeru není moc důvodů, proč stavět ze železa. Takže mám tady prostě zásoby, je tam kámen, dřevo a nikoli papír, ale třísky. A připravil jsem se tady i nějaké pomocníky, protože co budu potřebovat udělat předtím, než tedy nahradím tyto skříně trezory, no samozřejmě budu muset ty trezory, teda ty skříně zbourat a jejich obsah někam umístit. Takže teď mě čeká troška práce ještě, vyprázdnit, přesunout a následně tady si budu moct spustit do vlastní stavby. Tak pojďme na to. Mám tady vyčištěnou plochu a budu postupovat obdobně jako u skříní, tedy budu dávat trezory nikoli dveřmi dopředu, ale vlastně bokem. A hned se na to podíváme a použiju. Hej. Tak, použiju klasickou metodu, přiblížím to maximálně ke své postavě. Tak, a teď zkontroluju, aj, špatně, ještě jednou tady. A teď se podívám v K-modu, jak to vypadá. Takže je tam trošku odchylka a přesahuju do dveří, takže malinko si couvnu, zase přepnu zpátky a posunu se takhle. Možná, když jdu zpět, ne, stále jsem trošku mimo, takže natočím nepatrně. Ještě to není ono, ještě kousek. A co takto? Tady můžu malinko s tím šachovat a teď, když jdu zpátky, tak to vypadá, že jsem to úplně krásně srovnal. Tak, a teď ta důležitá část, už nebudu nic vracet, protože ty náklady jsou opravdu velmi, velmi vysoké, takže já bych řekl, že by to mohlo být takto. A teď se mi to ujelo. A mám to znovu. A do K-modu. A už jsem úplně špatně. A tak to jsem se obával. Držel jsem myš příliš křečovitě. Tak teď budu muset zase rovnat. Nepříjemná to věc. A malinko tam asi udělám přesah. A teď otázka, jak moc, jak je vidět, tak je tady takový úzký okraj. A možná bych to mohl dělat tak, aby vlastně jakoby splynul. Tak, a teď jenom uložit. Tak, další udělám stejně. Dozadu, dopředu.
Tak, zhruba takto. To už je moc. Je to piplačka. Já bych řekl takto. A zase mi to malinko ujelo. Dneska zkrátka není úplně můj den. No a poslední musí být tak, aby ty dveře byly v pohodě průchozí, abych se na nich nezadrhával. A tak tady se obávám, že to malinko budu muset posunout. Ještě tam, tak. A hned uvidíme. A okamžik prozření. Tak, můžu se hýbat? Hýbat se můžu. Můžu projít? Můžu projít. Nádhera. Takže vypadá to, že se mi to povedlo krásně tady umístit. A když se podívám ze zhora, nevypadá to ani tak špatně, jak jsem se obával, protože přece jen došlo takovým malým posunům v průběhu umísťování a teď nezbyde, než to zase naplnit tím, čím to budu chtít naplnit. Doufám, že všechno se dá otvírat krásně, ano, funguje to bez problémů. A když jsem o tom přemýšlel, tak prostě jeden trezor bude na kámen, jeden na dřevo, jeden na třísky a jeden bude na už hotové díly, právě vyrobené díly. A to by mohlo být asi všechno, alespoň pro dnešek, tak jdu přenášet. A je to hotovo! Podívejte se, jak to teď tady vypadá docela čistě. Mám tady kovovou jednu věc, což je Industrial Grill a původně dřevěné skříně, které tady byly dvě velké a jedna malá, jsou pryč. A místo toho tady mám jenom tyto čtyři trezory a pak mi tady ještě zůstávají tyto čtyři velké skříně, které možná uvidím, to si ještě budu muset rozmyslet, bych mohl nahradit jedním trezorem, protože dva se tady už nevejdou. Zjistil jsem, že ta šikmá střecha, která tady je, vlastně lehce přesahuje a potom bych to tam sice mohl nějakým způsobem nacpat, ale přesahovalo by to do toho schodiště, do té rampy dolů a to se mi zatím nechce. Jinak pěkně jsem tady v tom udělal pořádek. Podívejte, mám tady všechny vyrobené věci, díly na stavbu, ale nejenom to, jsou tady i vybavení v podstatě dovnitř, nějaké výrobní prostředky. A pak už tady mám opravdu jenom převážně kámen a nějaké drobnosti. Je to vždycky ujede dolů, protože nejsem zvyklý na to, aby něco mělo tolik pozic. A hned vedle je tedy dřevo, které jsem doplnil svými přebytky třísek a zde je trezor, který je zcela naplněný až po okraji třískami. Vypadá to, že těch třísek jsem si udělal kdysi opravdu velkou zásobu, takže jsem je měl uschované ve svých megalocerech, samci i samici a potom ještě byl plný jeden brontosaurus, takže třísek mám víc než dost. Co udělám se zbývajícími trezory, které mám tedy ukryté v tomto trezoru, tak to si ještě rozmyslím. Pravděpodobně je umístím někam do této části, dost možná poblíž tady fabrikátoru a smysy. Uvidím, každopádně tady by se mi to hodilo, mohl bych tam ukládat nějaké vzácnější suroviny a mít tak jistotu, že kdybych náhodou při nějakých přestavbách nechal zřítit kus tady této konstrukce, tak že o to jen tak nepřijdu, protože trezor ten se propadne níž, ale zůstane nedotčen. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila, pokud ano, dejte mi to vědět, napište do diskuze, dejte mi like, případně přihlašte se k odběru tohoto kanálu. A já se budu těšit velice brzy.
Na viděnou.